lidi, tady M55, John a Radek 965 z kanálu Padmeni.cz. Natáčíme recenze, let's playe, gameplaye a tak dále. Já M55 natáčím let's playe z Kingdom Rush 1 a 2 a z Plants vs. Zombies 2. Já to hraji jen na kanálu Superhry, protože tam chodím nejčastěji. Radek 965 a John natáčejí z let's playe a recenze z her Real Racing 3, Mafie 1 a další hry. Toto je prozatím všechno a jako úvod, toto je jako úvod všechno a loučí se s vámi M55, Radek 965 a John. Naschledanou.